Dobrý den, tak já bych vás tady všechny chtěla přivítat na naší další přednášce pana Miroslava Mráze na téma, co mají společného Avengers a Data Avengers a nebo jak s pomocí dat zlepšit svět. Poprosím všechny návštěvníky, aby dotazy směřovali do chatu a my se k ním dostaneme na konci přednášky. Tak to bude všechno a předávám slovo. Děkuji za slovo. Já jsem Mirek Mráz, učím informatiku na základní škole Labyrint v Brně a zároveň vedu brněnskou pobočku Digicentra Elixiru do škol, o kterém vlastně bude ještě možná ve stručnosti řeč, a také LEGO inovační studio v Brně. Dneska bych vám něco řekl o projektu, nebo respektive projektech, na kterých na naší škole pracujeme. Ale rád bych nejdříve, než začnu bavit o těch věcech z anotace, vlastně zmínil filozofii naší školy, která vlastně hodně určuje to, co děláme. My máme v tom středu zájmu žáka, kterému chceme v rámci té školní docházky předat nějaké klíčové hodnoty, které sdílíme, sociálně emocionální kompetence a i kompetence pro 21. století. Do toho procesu vstupuje nejenom škola a rodina toho žáka, ale také se snažíme vlastně zapojovat širší komunitu a partnery. Tady je vlastně takové různé tři schémata toho, jak mohou vlastně školy pracovat. Ta úplně vlevo, to je systém, který jsem zažíval já, když jsem byl vlastně žák na základní škole, kdy byla nějaká třída a takový koloběh učitel, žáci, kteří interagovali mezi sebou, mezi těmi čtyřmi zdmi. A občas rodič přišel, když se něco stalo, anebo jednou za půl roku na třídní schůzky, ale příliš vlastně v kontaktu nebyl. Taková komunita širší mimo tu školu, ta vlastně bývala většinou uzavřená, a ten okolní svět byl úplně vlastně také odřízlý od toho. My se vlastně snažíme pracovat s tím modelem úplně vpravo, kdy ty provazby jsou nejenom na tu rodinu toho žáka, ale také na partnery, ať už třeba různé startupy, průmysloví partneři, univerzitní partneři, protože jsme naše laboratorní škola vlastně také zároveň fakultní školou, a spolupracujeme s různými fakultami vlastně brněnských univerzit a o tom vlastně taky bude řeč. A snažíme se vlastně komunikovat jako i učitele, jako vedení školy tak, abychom třeba to, co nejsme schopni pokryt ze svých zdrojů, ať už znalostních nebo jiných, tak zkoušíme vlastně různé partnerství nebo oslovovat možné partnery, abychom tu výuku mohli nějakým způsobem obohatit a aby právě více odpovídala tomu hodně rychle měnícímu se světu. Tady jenom jedna z, vlastně, z možných těch ukázek. Já jsem říkal, že vedu brněnskou pobočku toho Digicentra. Tam jde o to, že spolupracujeme konkrétně tady v tomto případě s Elixirem do škol, který vlastně realizuje jakési možnosti pro učitele se inspirovat. Jedná se o jedno vždycky za měsíc bezplatné setkání, kde se sdílí nějaká vlastně pozitivní inspirace do výuky, ale taky třeba nějaké slepé uličky, které se nepodařily. A pokud máte, nevím teď, jaké je tady složení, jestli ono obecně na open out tolik učitelů asi se nechodí, ale i pokud tady je nějaký rodič, tak určitě můžete vlastně využít tady tu informaci z této přednášky a třeba kontaktovat někoho z vaší školy, vašich dětí, anebo učitele, nebo ředitele. A budeme rádi, když se například připojí do těch setkávání jednoměsíčních v tom Digicentru, tady je pak odkaz. A s LEGEM spolupracujeme také právě na těch kompetencích 21. století, na to kontinuum, aby dítě už od vlastně od té školky mělo nějaký vlastně nějaký obsah vzdělávací, který mu minimálně nějak nebude brát v té jeho budoucnosti. Já jsem tady vlastně na úplnou tu potřetí. Začal jsem v roce 2019, kde jsme spolupracovali právě s partnerem na nadace O2 v rámci programu Chytrá škola,
díky kterému jsme se mohli zapojit nebo vytvořit respektive školní kroužek práce s daty. A tam vlastně jsem se snažil žáky seznámit s takovými myšlenkami, které možná znáte z knihy Faktomova, jak vlastně si neskreslovat pohled na svět, jak vnímat tu skutečnost podle pomoci i díky datům trošku přesněji, než třeba jak můžeme znát z mediálních zpráv nebo titulku a jak se více dostat k tomu jádru. Já jsem se tehdy ptal těch účastníků tehdy ve fyzické podobě na nápady, jak bychom vlastně mohli zlepšit tu situaci třeba v Brně pomocí dat. A v tom dalším roce 2020 už jsme s žáky vlastně pracovali na konkrétnějším trošku projektu, kdy jsme si vybrali otevřené data na základě a vlastně znečištění ovzduší v Brně, kde jsme měli nějaké otevřené data a zkoumali jsme, stanovili jsme si některé hypotézy, například jestli během covidu, když se snížila objem té veřejné a soukromé dopravy, jestli to mělo nějaký vliv na kvalitu nebo čistotu ovzduší. A pak v té druhé části té hypotézy jsme se ptali, jestli by zvýšená elektromobilita vlastně mohla přispět k té případně nízké hodnotě i bez toho omezení. Takže tam pak i díky té přednášce na Openautu, já jsem za to moc rád, nás kontaktovali z oddělení analýzy města Brna a oddělení dat, kde jsme pak díky tomu i té konferenci mohli začít tenhle projekt. Pak jsme ho prezentovali v rámci setkání ministerstva vnitra a ten článek o zhrnující tu aktivitu pak můžete najít, ať už tady pod tím odkazem, nebo bude dál prezentaci. A tady tenhle třetí ročník vlastně, ten na to navazuje, na ty předchozí dva. Já tady budu mluvit o takovém vznikajícím e-learningu, na kterém dělám, který se týká práce s daty. A zároveň budu mluvit o rýsujícím se konkrétním už projektu měření kvality ovzduší, kde budeme vlastně s žáky 8. tříd spolupracovat s Masarykovou univerzitou, konkrétně s ekonomickou správní fakultou. Takže tady jenom toto propojení toho, že ten graf, který jsem vám ukazoval, tak to pro nás není vlastně jenom nějaká teorie, ale snažíme se to co nejvíce aplikovat. A od toho i vlastně naše škola se jmenuje laboratorní škola. Můžete si pod tím představit, tak je opravdu laboratoř, ve kterém se dělají experimenty. Chtěl jsem, že občas to bouchne, ale aspoň máme tu možnost něco vyzkoušet. A pokud se to osvědčí, tak se to snažíme zavádět nejenom u nás, ale i vlastně do systému veřejných škol. Je to ta myšlenka hlavně. Tak já teď už budu mluvit, teda abych částečně aspoň odpověděl na tu otázku, to je mezi těmi, jaký je ten vztah mezi Avengery a Datavengery a proč být vlastně superhrdinou. V tom vzdělávání si myslím, že jak pro dospělé, tak pro děti zvyšuje to, že se něco máte chuť učit, je jistá míra zajímavosti nebo zaujetí. A věřím taky, že v tom případě například některých méně sexy témat, jako právě věda nebo práce s daty, může pomoci nějaký vlastně příběh nebo hrdina, který, nebo superhrdina, který to, tu cílovou skupinu jako sloví. Já jsem teda zrovna uvedl Avenger, protože ty asi všichni znáte, ale vlastně ukážeme si, že nemusíte mít, nebo nemusíte být vy ani jako ve svém příběhu hrdinu, superhrdinu, ale stačí mít i obyčejného hrdinu. A druhá věc je, že ten e-learning, který vlastně vytvářím, je komiksový, má komiksové prvky a mě ten prvek, respektive formát komiksu zaujal poprvé asi před 3 lety, když jsem si všiml některého jednoho z komiksů, který ve stručnosti tady taky představím a hodně se mi zalíbilo právě to, že mluvil tím jazykem těch žáků 12-letých, 13-letých. Ty komiksy nebo ty obrázky vlastně stimulovaly tu fantazii a představivost a byl tam nějaký děj a hrdinové, kteří vlastně v tom ději měli svou roli a bez nich by to nebylo úplně možné. Tady jenom bych vám ukázal takový slide, že ty komiksy vlastně můžou taky podněcovat různé diskuze. A tady
Zrovna bych se mohl zeptat, co pro vás symbolizuje tenhle obrázek. A to samé vlastně bych se mohl zeptat i žáků a mohli bychom rozvinout zajímavé určitě témata nebo směry. Tady bych jenom řekl, že třeba z mého pohledu by tenhle obrázek mohl být využitý tak, že bychom se bavili o tom, co by se stalo, kdyby Superman vlastně ztroskotal se svou kapsulí vesmírnou místo Ameriky do Ruska. A pak bychom mohli rozvíjet třeba diskuzi o tom, jestli by se přidal a vlastně k tomu Marxovi nebo Stalinovi a pomáhal by jim v té revoluci a mohl by svět vypadat úplně jinak, anebo naopak, jestli by spadnul do rodiny nějakých zemědělců, kteří byli třeba obětí toho režimu a mohl by právě zvrátit ten režim. Takže to jenom jsem chtěl ilustrovat, že opravdu ta vizuálnost a ta příběhovost je poměrně zajímavá. Pro ty z vás, co třeba tady budou až později, nebo si to slednou až ze záznamu, tak tady mám některé odkazy. Ta prezentace pak bude k dispozici a tady jsou právě ukázky podařených komiksů, které můžete vy s vašimi dětmi třeba projít nebo je nazdílet učitelům, které znáte ve škole vašich dětí. A určitě za mě to jsou fajn způsoby, jak se učit a zároveň se nenudit. Tady bych vám ukázal ten komiks, který ve mně vzbudil to zaujetí tím, že bych to chtěl někdy vyzkoušet ve svých hodinách. Tohle byl komiks od Národního úřadu pro kybernetickou bezpečnost, který vlastně vytvářel David Kudna se svým týmem a týká se digitální stopy a kyberšikany a je to pro žáky 5. a 7. tříd. Já jsem to vyzkoušel se svými žáky a strašně se mi líbilo právě, že byli do toho úplně ponoření a zároveň ale tam byly témata, které vlastně jsem potřeboval s nimi v té hodině probrat. Tady jenom na ukázku, je to psané relativně jazykem, který se přibližuje té celé skupině třeba 12-letých dětí. Rozhodně se to nepodobá nějakému učebnicovému textu. Tady je nějaká holka, která se stěhuje do nové školy a vlastně je to poměrně zásadní věc v jejím životě. A trošku přeskočím, ta zápletka toho děje je, že vlastně ti noví žáci, kam se do té nové školy vlastně stěhuje, tak objeví samozřejmě nějaký materiál, nějakou digitální stopu na Instagramu a na YouTube a začnou vlastně ji šikanovat, protože tam má nějaké poměrně citlivé vlastně informace a ten příběh je postaven na tom, že to eskaluje postupně. Jsou tam samozřejmě nějaké testové otázky, takže není to jenom čtení toho komiksu, ale je tam i ověření vždycky po nějaké době toho, zda ten žák vlastně se chytá, nebo zda, kolik si z toho vlastně bere. A je to do nějakého časového cyklu asi 1 nebo 2 maximálně vyučovacích hodin a učitel má i metodiku vlastně k dispozici. Takže rozhodně doporučuji to vyzkoušet třeba v informatice nebo v nějakém předmětu třídních hodin, kde se to dá vzít jako prevence třeba nějakého rizikového chování. Tady mám citát vlastně Cyrila Broma, který je mimo jiné autorem Datové lhoty, možná znáte z České televize, taky velmi, velmi fajn vlastně vzdělávací pořad pro děti od 2. třídy. Pro učitele opět skvěle vlastně zpracovaná detailní metodika, podle které se můžete odrazit a on říká, a mimo jiné je matfizák a zkoumá vlastně využití technologií ve výuce a říká, že motivovaný kvalitní učitel je mnohem důležitější než nějaké technologie. To jenom jsem vlastně chtěl říct v tom smyslu, že když vlastně poprvé učitel, já jsem viděl třeba komiks, tak ten prvek, chtěl jsem ho vyzkoušet, ale vlastně jsou tam dvě věci, vlastně, které vám k tomu můžou bránit. Jednak, že nevíte, jak vlastně vytvářet komiks a kde ty nástroje si najít. A druhá věc je, že možná se vlastně to vzdáte ještě předtím, než začnete, protože se porovnáváte právě s těmi Avengers a těmi miliardovými filmy, které vlastně nemůžete nikdy jim konkurovat. Ale o to vlastně nejde, si myslím, že stačí udělat ten první krok a vyzkoušet to. Já jsem taky začínal vlastně úplně, nezačínal jsem hned tím komiksem, ale začínal jsem
protože jsem vystudovaný ekonom a svět čísel mě baví. A hledat v nich souvislosti, tak jsem vycházel ze dvou knížek. První z toho How to Lie with Statistics, což je taková klasika snad všech středoškoláků a vysokoškoláků na bakalářském stupni v amerických školách, která už, myslím, kniha z roku 1957, která je, já říkám, kultovní. A ta vlastně v té se popisuje, jak statistika vlastně může vést k zavádění a k vlastně manipulaci. A pak Tim Harford, který je britský ekonom, který popularizátor vědy, má mimo jiné podcast More or Less, který dělal dlouhou dobu pro BBC a právě se baví o těch tématech jako statistiky a popularizace ekonomie. A ten vlastně nedávno vydal knížku Data Detective, ve které jako navazuje na toho Huffa, ale trošku ho kritizuje, nebo velmi, velmi ho kritizuje. Označuje ho za cynika a že kromě toho, že poukazuje, jak pomocí čísel manipulovat, tak neukazuje nic dalšího. A ten Harford vlastně vychází z toho, že ta statistika může, nebo znalost čísel, souvislostí a schopnost v nich hledat něco a ptát se tak, že právě dokáže něco pozitivního. Že dokáže měnit svět k lepšímu. A takže já jsem vycházel z toho prvního, ale vlastně více souzním s tou myšlenkou Harforda. Protože vlastně pracujeme s žáky a ta myšlenka je připravit na ten svět, ale zároveň mi dát nějakou možnost toho ovlivnit co nejlépe, jak mohou. Mimo jiné teda Harford v knize kritizoval Huffa, což pak v mých očích ten Huff trošku klesnul, protože tehdy byl Daryl Huff vlastně placen cigaretovým lobby, aby vlastně se pokoušel jaksi znehodnotit výzkum, který jasně prokazoval souvislost mezi kouřením a rakovinou plic. Jo, a Huff byl vlastně zaplacený tím lobby, aby to jaksi shazoval a říkal, že tam je spousta různých možností, které jako podvodu a podobně. Takže to je způsob, jak vlastně asi nevyužívat z mého pohledu ty vědecké poznatky nebo statistiku a data. Tak já jsem začal vlastně tím, že jsem si udělal nějakou představu, tam začal jsem psát nějakou metodiku, tak aby odpovídala tomu nějakým rámcovým vzdělávacímu programu na základních školách. Vlastně i v té anotaci této přednášky píšu, že je jistý, vlastně bude se realizovat nová informatika a jejíž součástí je právě práce s daty. A taková jako datová gramotnost, která se postupně jako učí na univerzitě, ale možná ještě trochu na ně narazíme na středním školství, ale na základních školách velmi, velmi omezeně. A jeden z těch důvodů je právě nedostatek těch materiálů. Tak tady jenom jsem si vlastně vytvořil některé oblasti, které bych chtěl z žáky 6. a 7. tříd probrat. A protože jsem vycházel z toho, že bych chtěl to zasadit, aby to nebyla jenom učebnice, ale aby to bylo spíš i do nějakého příběhu, tak jsem vlastně měl nějaké namyšlené postavy a vždycky tam byla nějaká situace, která vlastně, při které vystupovali někteří jako žáci nebo lidé a hledali vždycky nějakou odpověď na nějaký problém. Takže mimo jiné tam například bylo způsobu, jak se třeba najít nové kamarády pomocí Venova diagramu, jak udělat průzkum trhu, když člověk potřebuje si udělat představu o tom, co a komu prodávat, nebo rozlišení vlastně průměru, mediánu a módu a jak to může být poměrně nechci říct jako zneužito, ale jak je vhodné to třeba rozlišovat tady ty tři typy průměru. Takže tam jsou pak příklady třeba Pepi, který se rozhoduje mezi dvěma brigádami. Jedna je skvělá, hrozně moc peněz, až podezřelé moc. A zase naopak ta druhá je taková jako průměrná a potřebuje zjistit vlastně teda, jak se má rozhodnout.
Pak je tam nějaký příběh deváťáka, který se rozhoduje nějakou střední školu jít. Zase se tam učí vlastně, jak žák má hledat tu pravdu, kde si všimnout nějakých podezřelých věcí a podobně. A v poslední části je pak část, jak se dá manipulovat s grafy, na co si dát pozor a jak vlastně... Takže takhle. V rámci každé té lekce nebo té výzvy je nějaká vlastně prostor pro učitele, pro aktivaci těch žáků. Jsou tam nějaké otázky, které vlastně stimulují ty žáky tak, aby se o tom začali bavit. A je tam na konci každé té lekce i třídní projekt, který vlastně má za cíl, aby to nějak konkrétně i využili vlastně po té skončení té aktivity. Takže první jsem si napsal tu psanou metodiku a pak jsem začal, pak úplně dlouhá doba a teď nedávno jsem začal pracovat právě na té komiksové části, kde tady je představení toho týmu Data Avengers nebo Data Avengers, jak už je v té názvu té přednášky a jedná se o dva kluky, dvě holky a jejich učitele, je to postaveno právě na tom kroužku, kde se učí vlastně hledat souvislosti ve světě a ta metodika, jak jsem říkal, tak má některé výzvy a je to postaveno na tom, že za těmi data vengery chodí žáci, kamarádi nebo okolí s nějakými problémy a ty data vengers, protože se to učí, tak jim pomáhají je řešit. Takže proto data vengers a tak je to vlastně postaveno na tom částečně na tom příběhu a kontextu. Tady pak každý ten člen toho týmu má dvě persony. Jedna je civilní a ta druhá je to alter ego toho superhrdiny, kde každý má nějakou tu svou superschopnost. Ať už je to, že někomu to rychle pálí, někdo zase umí dobře kreslit a rád čte, někdo zase umí skládat Rubikovy kostky a podobně. Vlastně slouží to k tomu, aby ti žáci se trošku do toho začetli, aby tam začalo něco vlastně v té hlavě fungovat. Jaká ta představivost. Takhle pak vypadá vlastně ta fotka Data Avengerů. Tady je ukázka jedné z části vlastně z té metodiky, která se týká právě těch grafů a na co si dát pozor. Tady v tomto konkrétním případu přijde Linda s mobilem a říká něco o newsrovi Kayumi, což je reálný český TikToker a ukazuje vlastně graf top TikTokerů v Česku a následuje vlastně otázka, u jakého TikTokera se zdá, že má asi třikrát méně followerů než nějaká Teresa 18, což tady vypadá, že jediný Teresa je tady ta zelená a vypadá to opticky, že jediný, kdo vypadá, že má třikrát méně vlastně followerů, je tady ten Martin Carev. A pak to vlastně navazuje další série otázek, ale vlastně tady ten konkrétní point je v tom, že když si všimnete, tak tady nezačíná ten graf od nuly, tím pádem je oseknutý a dochází automaticky k tomu dojmu, respektive zkreslení, že ten poslední má jakoby mnohonásobně méně, přičemž má jenom poměrně jako ty rozdíly jsou minimální, pokud bychom ten graf udělali od nuly. Takže tady pak na konci vždycky každé té sekce je nějaké poučení o tom, na co si dát pozor. Tak tady pokud tady je odkaz na formulář, pokud byste měli vy nebo zájem, nebo respektive budu rád, když přepošlete ten odkaz na ten formulář třeba vašim známým nebo učitelům do škol, já to budu rád testovat, rád bych to vlastně otestoval mezi žáky a učiteli. A do toho formuláře si můžete zapsat váš e-mail a až bude hotov ten e-learning, tak bych vám mohl zaslat odkaz na něj a budu rád za zpětnou vazbu. Je to vlastně postavené každá ta lekce se zpětnou vazbou, takže určitě to nebude ta finální verze.
a mně to hodně pomůže si něco ověřit. Tak tady, tak to bylo to Data Ventures a vlastně ten e-learning, na kterém teď dělám. A teď bych se dostal do té druhé části, toho vlastně propojení tématu a propojení práce naší školy vlastně s ekonomicko-správní fakultou Masarykovy univerzity. My jsme, jak jsem říkal, pracovali na takové teoretické hypotéze a týkalo se to právě toho kvality ovzduší v Brně a vlivu vlastně dopravy na ní. Přišli jsme k některým závěrům, samozřejmě to musíte brát, je to osekané poměrně dost, protože jsme dělali ze sedmáky, takže to téma je dost komplikované, ale aspoň jsme měli vlastně prošli tím celým procesem a došli jsme k nějakému poučení. Já jsem vždycky chtěl, aby ten projekt, na kterém děláme, měl možnost vlastně se pak nějak jako realizovat i v praxi a ideálně tak, aby ti žáci měli možnost nejenom ten teoretický poznatek nějak na něj navázat, ale opravdu mít možnost případně něco ovlivnit. Takže dokončili jsme jeden projekt, ten teoretický, a pak jsem si všiml na blogu Masarykovy univerzity, že odborníci z ekonomicko-správní fakulty získali nějaký projekt na sledování znečištění ovzduší v Brně a že se to týká toho znečištění, na čem jsme dělali my, a že by byla možnost sbírat některé data a mít možnost třeba změnit ten akční plán zlepšování kvality ovzduší. Tak jsem napsal vlastně těm výzkumníkům na SFL, že bychom rádi se s nimi spojili, jestli by to šlo vůbec navázat k spolupráci, a velmi rychle mě odpověděli, že ano, že by rádi spolupracovali, rovnou mi napsali různé možnosti té spolupráce. A teď postupně se rýsuje už trošku konkrétnější právě zaměření toho možného projektu. Takže my teď to máme navyšleno tak, že z žáky 8. ročníku budeme v té první fázi toho projektu, který začne v roce 2022, začátkem roku, zpracovávat data z měřící stanice a na základě těch dat zhodnotí situaci, to znamená zpracují nějakou tabulku nebo graf a pokusí se navrhnout řešení pro zlepšení toho stavu, pokud třeba vyjde, že ta kvalita ovzduší nebo znečištění je velké. Ideálně bychom rádi prezentovali ty výsledky přímo zástupcům města nebo nějaké městské části, případně odboru města, tak, aby alespoň si vyzkoušeli žáci, jaké to je obhajovat svůj názor před konkrétními reálnými vlastně lidmi a představiteli toho města. Bylo by fajn, aby tam byla také soutěž pro další školy a žáky základních a středních škol právě k tomu samému, aby byla taková výzva na to, že tady máte data, které jsou veřejně dostupné, a zkuste navrhnout řešení nebo nějaké opatření na základě těch dat. A pak bychom rádi vlastně využili tu příležitost jít přímo k té měřící stanici, představit si, jak funguje vlastně, k čemu slouží, a projít si nějakou sérii přednášek na téma znečištění ovzduší a cirkulární ekonomiky. Případně pak ještě třeba zajít na Lipku nebo do nějakých dalších míst, které by k tomu byly vhodné. By se propila ta teorie s tou praxí. A v té druhé fázi, která by mohla začít vlastně v roce 2022, v tom dalším školním roce, se jedná o to, že žáci by měli k dispozici takové malé vlastně mobilní zařízení, kterými budou měřit znečištění, vlastně imisní znečištění v místě té školy nebo při cestě z domu do školy. To měření by mělo probíhat alespoň týden a rádi bychom vlastně jednak porovnali ty hodnoty z té měřící stanice, jestli tam nejsou nějaké zásadní odchylky mezi tím mobilním zařízením a tím fixním a statickým, a pak navrhnout alternativní cestu. A případně jako porovnat ty dvě hodnoty, co do toho třeba může vstupovat. A
Rádi bychom s tím projektem oslovili i některé partnerské školy, naše vlastně laboratorních škol po Evropě. Například Paříž by byla zajímavá, protože se jedná o velké město. Případně pak porovnat se stejně velkým městem jako Brno, například s nějakým holandským nebo lucemburským městem nebo jedním z dalších, které, abychom mohli zapojit ty žáky i do nebo toho mezikulturního prostředí, aby měli možnost třeba se bavit i se stejnými vrstevníky cizím jazyce a třeba i vyjet na tu exkurzi do zahraničí. Ale to už je poměrně daleko, ale rádi bychom to zkusili. Takže to by bylo k tomu, k té návaznosti toho, co se poslední dva roky, čím se zabýváme a jak se snažíme propojovat tu výuku s tím reálným světem. A v té anotaci taky vlastně píšu o tom, jak vlastně podnítit v těch žácích nějakou zvědavost a chuť se něco dozvídat o tom světě kolem sebe. Já jsem teď vlastně nedávno od září začal takový podcast s názvem Co z tebe bude. Jehož myšlenkou je vlastně přiblížit zajímavé cesty životní a i kariérní zajímavých osobností od lékařů, vědců, ajťáků a dalších, aby měli vlastně žáci, primárně ta cílová skupina jsou žáci těch devátých tříd, když se rozhodují, kam jít na střední, a rodiče, učitelé, a také pak žáci těch třetích a čtvrtých ročníků na střední škole, když se rozhodují na nějakou univerzitu jít, případně aby měli trošku větší představu o tom, jak pak vypadá třeba život lékaře nebo psychologa a podobně. Takže opět budu rád, pokud budete třeba na Facebook nebo na další tady ty platformy a můžete je sledovat, případně doporučit vašim známým učitelům nebo dětem a vyzkoušet si. Zatím tam jsou 4 díly. Je tam ajťák, ekonom a zároveň výzkumník, psycholog a divadelník a komník v jednom. A plánuji ještě vlastně oslovit také technika a podnikatele a doktorku a další. Tak, aby aspoň bylo 10 takových dílů základních, taková ta širší paleta těch možných směrů. A pak vyhodnotíme podle zpětné vazby, jestli v tom ještě pokračovat nebo ne. A vlastně ukázat možnost vlastně, jak právě vypadá ten svět mimo ty 4 zdi té školy, což třeba v mém případě jsem se dlouho nedozvídal. Takže to je za mě asi všechno. Takže děkuji za pozornost a pokud by byly nějaké dotazy, tak rád odpovím. Děkujeme moc za vaši přednášku, za sdílení projektu a iniciativ a za inspiraci. Dotazy zatím nevidím. Ale případně, kdo nás třeba pak sledujete, tak kontakt na pana Mráze vidíte teď na obrazovce, takže určitě věřím, že možnost se s vámi spojit bude, nebo je, tady přes tuto e-mailovou adresu. Určitě. Takže já vám teď ještě jednou děkuju za inspirativní přednášku. Taky děkuju. Hezký zbytek víkendu. Naschledanou. Vám také. Naschledanou.